na té nové scéně bude v prostoru, kde budou sedačky, nebo kde jsou sedačky, kde tam jsou prostě připevněny už do komunismu, tak nad nima bude taková... Neřekneme ti to, Jirko. Tak já jsem... Já myslím, že takhle to stačí. Ne, my ti to řekne. My to řekne. Takže audio... Bio... Graf. Co to vlastně je? To nejsme schopni vlastně nikdo říct.